však asi jediný. Všichni hlavu pokrčenou, dělají se mě šediny. Koukají dolů, žádný kontakt, je to jako debilů. Nedá se už na to koukat, čudějí do mobilu. Samé důležité věci, zprávy, Facebook, Messenger, e-mail, Tinder, Insta, Viber, cítím se jak outsider. Nemám totiž sebou packu, a tak koukám zpřímeně. Někdy na mě oči vzhlédnou a tváří se stěšení. A co láska, a co slzy, a co něžné sevření. Nic z toho, a to mě mrzí, není tady k vidění. Samé důležité věci, zprávy, Facebook, Messenger, e-mail, Tinder, Insta, Viber, cítím se jak outsider. Tak už radši vystupuji pěkně s hlavou zpřímenou. Říkám si, jak užívám si svou offline dovolenou. Příští týden, to je jisté, budu zase v civilu. Metru jako každý první, zvedčí si mobil. Samé důležité věci, zprávy, Facebook, Messenger, e-mail, Tinder, Insta, Viber, cítím se jak outsider. A co láska, a co slzy, a co něžné sevření, nic z toho, a to mě mrzí, není tady vidění. Karolina Zemanová!